tears. There's a chasm of difference between joining a raid and captaining one. We're looking out for merchants, boys. Them that's fat with cargo. Find us a schooner with that spyglass, Kenway. You'll get yourself a glimpse of what sort of cargo they're shipping and a general idea of their toughness. Are you trifling with me, lad? Take out your spyglass. Take us in close. After you secure. Nechci střílet z tohohle, já chci střílet z děla sakra. Přesně tak. Kdybych je potřeboval dodělat tím shiftem, ale nevím sakra, jak to mám vystřílet. Sem nechci jet. Potřebuji nepotopit, dobrý. Bych musel zasáhnout jenom tak trošku. Nebo ji remnout. To je dobrý nápad. A nevím, proč nestřílí, jo. Když střílíš to točních děl, já mačkám shift, oni nestřílí, jo. Nestřílí, jo, prostě. Padlajs. Tak, zkusíme ji remnout. A nebo aspoň trefit tímhletím, to by taky možná vyšlo. Ano, výborně. Držím S. A hele. To byl dobrý zásah. Ty kráv. A je po nich. No, tak tohle vyšlo mnohem líp než minule. I am Captain Hornigold, and this is my crew. We're sailors like yourselves, but quite unlike in our purpose. For we intend to take all that you own. Yet no harm shall befall any man so long as he remains at ease. Is that clear? No me mate, señor. Tengo familia. Se lo suplico. Anyone speak English? English? Little bit. Tell your friends we're stealing your goods. And we won't hurt nobody if everyone stays as still as a sandbar. You got that? Please to repeat. Oh, for fuck's sake. Lock him in the hold and take everything that isn't nailed down. Měl bych se naučit španělským. Aby jsme prolomili jazykovou bariéru mezi oběťmi. Nábožními. Opravit kavku? Za co ji opravím? Kdo ví? Seberte náklad, vydancovaný náklad. My jsme ji potopili? We'll need to take a few more prizes to make this a profitable day. Jo, ještě někoho budem. Třeba tuhletu mini loďku. Vytřiš to točných děl. Shift, co držím? Nic. Ohnivé sudy? Jsem mu potopil? Nebo co to sakra bylo? Ale jak? Já ani nevím, co jsem mi udělal. Tak tahle ta lodička. Ta bude pěkně nadspaná nákladem. No, pojď blíž. Wow, dostala. Co je?
Už je vyřezená, ne? Se k ní potřebujeme dostat akorát blízko a zase ji trochu podrancovat. Tak, jdem na to. Docela dobře použil ten kanon na boku, protože ten byl výborný. Tak, kde máme nějaký vojáky? Tady jsou, že? Kabum! Nějaký sud možná odpálím. Tady nějaký voják. Přežil. Tak, chci zdrancovat, hoši. Opravit kafku. Já nevím, co není špatného. Co není zničeného, ale nevím, za co to opravu. Možná za to, co jsme z nich získali. Kdo ví. Protože vždycky potápíme. To je zbytečný. Měli bychom ji nechat a... nechat ji objevit zase nějakýma obchodníkama nebo tak, aby zase v ní mohli přivízt nějaký náklad. Koho jsme zachránili? Vůbec nevím, koho, co jsme za to získali, nebo tak. Nějaká mini lodička. Ha, dívím se ještě, že ještě jede. Jak tam se krávám vystřelit? Fakt netuším. A teď mám tohleto. A to bylo vedle, to bylo hodně vedle. Zkusíme se ještě jednou trefit. Jo. Ta je úplně zničená, jako se potápí, nebo je tak úplně těsně naživu. No, co je s ní? Během konfliktu nemůžu? Vypadá, že jsme byli v konfliktu, ta loď je úplně zničená. Tak z ní aspoň pozbíráme, když tuhle nemůžeme na lodi, tak z ní pozbíráme ty zbytky, co zůstanou. Potom si ji potopíme, hele. Další loď. Tak, jsou skoro úplně zničení. Tak, je po nich, ne? Neříkejte mi, že jsou ještě v pohodě. Ano, teď se nalodíme, výborně. Nějak se nenalodíme. Nebo co? Jak to zůstalo na mrtvém bodu, tak trochu. Wow, to byl dobrý zásah. A už. Už to někdo přitahuje. Tam jsou ještě vojáci. Tady vzadu. Krása. Tak to mělo být, ne? Ne, ještě tady. Wow, ty jsme ještě pár dostali. Víc než by bylo potřeba. Cukr, haha. Neukradli jsme toho našeho kamaráda. Rum, cukr. Ohnivé sudy, to mají být jako sudy se střelným prachem. Členové posádky, my získali jednoho člena posádky z téhleté lodi. Jeden typek se k nám přidal, k nám pirátům, tyjo. Náš kapitán má asi opravdu dobré charisma. Volíte neukolí, zabijte, jo, super. Teď nás někdo zautočil, nebo co děje? Oblast není v otevřeném konfliktu dostupná, hrozí desynchronizace. Takže se jich mám zbavit? Proč by po nás šli, to je další obchodní loď nějaká. Proč by se nás vůbec snažila zničit? Nemá šanci. Nějaká divná. Tak už se na to jako vykašlala? Zakupte střední trup. No já bych rád. Tam nejdřív musím doplout. Oh, zachránit. Zakázaná oblast. Bych neřekl, já pluju správně.
topím, jo, na něm kašli. Kašlu. Ready to fire, sir. Ne. To je dobrý. Teď bych chtěl nějak pokojně doplout do Salt Key. To není, to je zase jiný město. Proč ne? A v Salt Key tam asi zakoupit ten trup. Jak naznačuje úkol. Ty, tady jsou další lodě. To je agresivní. Podle mapy jo, ale co mi můžete udělat? Uvidíme, jestli něco budou chtít. Právě tuhle tu remnu. Smůla. Pardon. No, ona jde teďka po nás. Doopravdy. Doopravdy teďka na nás útočí. Asi dělá srandu, jo. Ta loď se nemá ráda. Sakra. Nedával pozor, naprali jsme to tady do ostrova nějakýho. To snad ne. Teď by nás tahle ta mini lodička mohla docela dorazit. Ale nevypadá agresivně, necháme jít. Já jsem říkal, že necháme být, tak je necháme být. Tak. Už jsme o to, je to už ten ostrov, kam máme plout? Nebo Salt Key a město? Jo, to bude asi v této zátoce, co? Jo, to je nějaký přístav. Tak, připlujeme klidně trochu blíž, ať nemusíme tak dlouho doplavávat. No, a radši už zastavíme, kdyby to byla... kdyby to byla mělčina. Ať nenabouráme. Haha! Jaké hloubky spadly, jo, ještě tady docela dost vody. Já jsem si myslel, že dopadne tak do půl metru, pěkně se tam rozplácne. Tak, a tady mám teda zakoupit střední trup. Hele, radci. Ne, tíkej. Tady je toho typka. Nevypadá, že bych v tom obchodě mohl mít celý střední trup pro loď. Vylepšení kavky, ano. Pancí trupu, ale mám jako střední trup. To je asi ono. Asi. Střední trup, pancí trupu. Doufám, že je to ono. Jediná věc, co šla koupit. Všichni jsou rádi. Tak to doufám, bude ono. Haha, vydrancujte 20 jednotek rumu. Dobrý volitelný úkol. Not a bad take today. Keep this up and Nassau will be the first city where men and women may live as God made them. Easy and free. All it takes is a few drops of blood, sweat, and a swatch of cloth. We fly no colors out here, but praise the lack of them. So let the black flag signal nothing but your allegiance to man's natural freedoms. This one's yours. Fly it proud. I will. A hand over the docket I lent you. If we're to keep our republic afloat, we'll need guns as well as gold. That means attacking the navy. So long as they're flying King Philip's colors, we'll not offend our own monarch. As you've likely seen,
The number of merchants roving these waters is 70 the number of military ships. Aye, easy purchase, but in small doses. Right. So to lure the navy out of the it's best to cause a bit of mischief. Catch a few small fish to attract the big ones. That's right. So plunder and pillage as you see fit, Captain Kenway. Tak jo, budeme drancovat, proč ne? Budeme pokračovat. Ten blázni nás naštvali, tak si vybijeme hněv na nevinných obchodnících, kteří za nic nemůžou. Tak si to dělá.